Píče, hlásim se vám z TV Karžibiku. Kurva, no běháme tady už 2 hodiny, jak takový píče. A nemůžeme najít teda pojebaný hotel. A taky jsme zhoření. No katastrofa, co vám budu říkat. Tu no pláž hledáme jenom hodinu, co běháme po rezortu. Po nějakém jiném tým hotelu, po rezortě tady běháme, jak píče, nohy mě bolej, sucho v papuli, potím se jak taká kráva, zeřiti z cecky, zas všechno. Holky, vyjadrite taký svůj názor, nervózna, já bych teď hřízla jak taký lev, nervózna jsem jak už píča. Holky, říkejte něco i vy, lebo mě tady jebne. Oni nevládzou, oni už nevládzou, no co? Nevěřím, my jsme našli náš hotel, nevěřím. Vidím ho jenom tam na ďalke. Kde? Já nevidím vůbec. Tam věže veľký. To je naše? Jo, to je vedľa toho sme. To je ten palác, ne? Jo. No počkejte, já vám to ukážu. Kouknete, kde až jsou ty naši hotely. To musíme zas projít. Cez takovou džungli, nebo cez čo? Ne, hľadáme tu skurvenou pláž, aby sme to prešli po pláži. Ja skápu večer, když si lahnu, tak smotanu, Nikolka mi smotanu bude muset ísť zehnať. No nevím, či to tu sežene, či jsou tu krávy na smotany, nebo co. Nevím. Nevím, já jsem z toho už úplně na mřaky. Že hotel při pláži a pláži. No, hotel, že pri pláži a my už jdeme 2 kilometre a pláže nikde. Za to v našem hotelu, v Riu Bambu, kdybyste chtěli vědět, přejdu 3 kroky, já jsem pri pláži, přejdu 2 kroky, já jsem při bazénu. A ještě i s tím bažem, kde mi hned nalejou. Jo, a tady, jak Nikolka říká, půl šlapat. Pozri, ještě mi zeřiti garázu dělaj. Stehna se mi třou, jako ináč. Ale je to celkom v pohodě, no co vám ještě takový řeknu, nervózní jsem. Smedná, no takový pivo si drysnu, když přijdu k bazénu, že však jdem. Kamilka hladná môže. Ja se rozbřečím. Kdybyste chtěli vědět, mi čelo je napouchli, nevím z čeho. Z těch copánků mě zhořela hlava, já mám plusgíry na hlavě. Teď jsem si na to najebala šiltovku, aby mi to nezhořelo víc, teď se mi to tam všechno potí. Spařený. Z tých copánku, dneska jsem to dala ráno dolu. Kolikátého je dneska, aby to věděli na ten videu? 30. Dneska je 30. Takže dneska jsem to dala dolu. Ako hlavu jsem si už zmývala s tými copánkami, ale to mi ty copánky ostali masný. No, katastrofa. Tenhle kľúč zase nás nepustí a budú břečet. Představ si, že by nás pustili, poslali na spách, všechno dokola přejít. Ne, nejdu, já si tady sednu a budu břečet. Břečet budu. Ne. A tady Ujo by nás mohl na tenhle ten golfový moným vzít. Já už nemám ani do kasy na peníze. Jo, na to jsme taky zapomněli. No, máme vža. No, za 20 € už tolik máme, Ada. No dobře, já se vám pak ještě ozvu z toho Karžibského TV. Jo, když dojdeme samozřejmě, když už jenom kosti nedohrkotají na ten hotel. No dobře, mějte se.